Vidíte choreografii do očí. Toto jsou Roots Company Ostrava, startovní číslo 65. Skončila na druhém místě, dostala od poroty 2, 1, 2, 2 a 2. Bylo to za choreografii, všechno jedno končí a je to BCC. Taneční skupina BCC na druhém místě ve Stridence choreografii. Choreografii do očí. Roots Company Ostrava.
Roots Company Ostrava. Vítězové ve Skrýdec fotografii. Pozvu všechny choreografie z seniorské věkové kategorie. Pojďte sem na taneční plochu. Všechny choreografie v seniorech, pojďte na taneční plochu.